Tyrant virus, jinak známý jako T-virus, je obecný název pro řadu mutantních kmenů viru Progenitor. Původně byl vyvinut společností Umbrella Pharmaceuticals na konci 60. let 20. století a jeho hlavním cílem bylo účinně eliminovat potřebu rozsáhlé konvenční armády a generovat příjmy, které by šly na jejich eugenický program, projekt Wesker. To vyžadovalo dvě věci. Virus musel být vysoce nakažlivý do té míry, aby nakazil celou cílovou populaci a musel zaručit 100% úmrtnost. Takový virus byl nemožný kvůli tendenci takových nákaz zabíjet příliš mnoho lidí najednou a bránit dalšímu šíření. Do roku 1978 se vývoj posunul od vytvoření smrtícího, vysoce nakažlivého viru k viru, který by zmutoval hostitele tak, aby se stali fyzicky silnějšími a zůstali naživu navzdory selhání orgánů a těžkému poškození mozku, což vedlo k vražedné agresi a obsedantnímu hladu až do stavu kanibalismu. V roce 1981 bylo zjištěno, že statisticky 10% každé populace je přirozeně imunní nebo nemutantní asymptomatičtí nositelé, protože se druhá fáze výzkumného projektu zaměřila na vytvoření obchvatných řešení a zatímco probíhaly práce na vytvoření vylepšeného T-virus 0% imunitou, průkopnický tým laboratoře Arkley pod vedením doktora Williama Birkina zkonstruoval nový druh zvířete, který lovil a zabíjel přeživší, počínaje jednoduchými bioorganickými zbraněmi, jako je pavučinový spinner, ale průlomem byl geneticky chimérický lovec Hunter Alpha. V polovině 80. let se projekt T-virus zaměřil na vytvoření inteligentních biozbraní, z níž známější jsou Tyranti. Po rozpadu společnosti Umbrella na počátku roku 2000 se T-virus stal dostupným pro desítky organizací, které měly prostředky na to, aby výzkum Umbrelly dokončili po svém a ovládli zbrojní průmysl. Díky tomu byly vyvinuty nezávisle vyvinuté mutageny, jako například T-Abyss. Od objevu viru Progenitor v prosinci decembra roku 1966 bylo konečným cílem doktora Oswalda E. Spencera a jeho kolegů, doktora Edwarda Ashforda a doktora Jamese Marcuse, nastolit novou éru eugeniky s mutagenními viry, které by zlepšily lidskou rasu. Pro financování tohoto projektu, nazvaného Projekt Wesker, bylo dohodnuto, že kmeny viru by měly být upraveny jako vojenský produkt, což vedlo k vytvoření společnosti Umbrella Pharmaceuticals jako zástěrky pro tento výzkum. Výzkum progenitorových kmenů probíhal současně v různých laboratořích, přičemž Ashford, Marcus a Spencer se podíleli na nezávislém výzkumu. Výzkum T-viru začal koncem 60. let, krátce po založení společnosti Umbrella. Vzhledem k tomu, že T-virus je řada nezávisle vyvinutých kmenů a ne jeden virus, nové kmeny se nemusí nutně opírat o nedávný výzkum jiných týmů. Spencerův tým vyvinul prototyp T-viru v laboratoři Arkley, kde již proběhlo testování jiných kmenů typu A a typu B. O Spencerově projektu je známo jen málo, i když se zdá, že Spencer byl zklamán jeho průběhem a nařídil, aby byla výzkumná data jeho kolegů ukradena. Práce na tomto viru byly v roce 1978 zcela zastaveny. Ashford prováděl výzkum svého prototypu T-viru v rodinném sídle v Evropě. V roce 1968 Spencer v laboratoři zorganizoval epidemii, v jejímž důsledku Ashford na infekci zemřel. Práce na T-viru byly pozastaveny až do 80. let, kdy projekt převzala Ashfordova sestřenice Alexia Ashford. Plodem její práce měl být nakonec virus T. Veronica, vytvořený splynutím viru Veronica s genomem Progenitor. Alexia se v roce 1983 začala skrývat, což vedlo k mylné domněnce, že její projekt selhal a ona zemřela stejně jako Edward. Výzkum doktora Jamese Marcuse dosáhl 13. ledna januára roku 1978 průlomu, který byl důvodem k oficiálnímu pojmenování T-viru, aby se tento kmen oddělil od viru Progenitor. Nový kmen byl vyvinut spojením genů anelidů do virového genomu. Při použití viru na lidech se projevila zcela odlišná reakce ve srovnání s infekcí virem Progenitor. Místo aby nakažení zemřeli, stali se agresivními, byly u nich zjištěny kanibalistické sklony, ztratili inteligenci a trpěli značnou nekrózou.
V roce 1978 byly vzorky a výzkumná data odcizeny doktorem Williamem Birkinem. Byl to Markusův chráněnec a bylo mu nabídnuto vedoucí místo v laboratoři Arkley pod jedinou podmínkou, že je dodá Spencerovu týmu. Ihned po svém přeložení v létě 1978 začal Birkin vypracovávat plány na další modifikace viru, a to tak, že do genomu T-viru zařadil RNA z eboli. Věřil, že díky tomu bude virus vysoce nakažlivý a zároveň většina obětí zůstane naživu jako zombie. Spencer však nebyl s virem, který Arkleyův tým vyvíjel, spokojen, protože bylo zjištěno, že přibližně 10% lidí se nedokáže proměnit v zombie a proto nebude virus agresivně šířit. Aby byla zaručena téměř 100% úspěšnost v boji, spojil Arkleyův tým v roce 1981 prostřednictvím viru lidské vajíčko a reptiliánskou DNA, čímž vznikl Hunter, tvor, který by byl v boji použit k zabíjení těchto zbývajících přeživších. Protože T-virus dokáže poměrně snadno umožnit genetickou rekombinaci mezi různými druhy, byl tento virus v rámci Umbrely masově vyráběn a dodán do jednotlivých výzkumných zařízení pro vývoj nových modelů BOW. Přibližně od roku 1988 vstoupil vývoj T-viru do fáze 3 se záměrem vytvořit spolehlivé inteligentní BOW. Jeho protějšek Tyrant projekt v té době zjistil, že je statisticky nepravděpodobné, aby některý jedinec náhodou disponoval genetickými vlastnostmi, které by byly kompatibilní s kmeny T-viru, které jsou v současnosti k dispozici. Po několik následujících let vedli Arkleyova laboratoř a Nest celosvětový výzkum kmene Epsilon. Tento nový virus si v roce 1998 vynutil také druhou sadu mutací u zombií, což vedlo ke vzniku tvorů jako Crimson Heads a Lickers. Ke konci existence společnosti Umbrella a v následujících letech byly vyvinuty nové virové kmeny. Jednou z takových verzí byl T plus G virus, kmen T-viru, který dokázal vylepšit infikovaná těla schopností vybíjet elektřinu. T-Ebis byl vytvořen pod dohledem Morgana Lansdalea, který narouboval genom jiného viru na kmen T-viru. T-Phobos byl zkonstruován doktorkou Alex Veskerovou tak, aby vyvolal mutace u lidí, když se dostali do kontaktu s určitou hladinou stresových hormonů spojené se strachem. C-virus byl silně přepracovaný kmen T-Veronica, který v roce 2012 použila společnost Neo Umbrella pro účely bioteroru. Stejně jako jiné viry se T-viry dostanou do kontaktu s buněčnou membránou a vloží do buňky své genetické kódy. Buňka absorbuje virový genom do svého vlastního, který přebírá zamýšlené funkce buňky a využívá je k produkci virionů podobných původním. Nové viriony se pak z hostitelské buňky uvolní a infikují sousední buňky, čímž celý proces začíná nanovo. S T-virem je spojeno několik onemocnění. První z nich, kterou lze předběžně nazvat progenitorová nemoc, je smrtelné virové onemocnění způsobené progenitorovými a ranými kmeny T-viru. O tom, jak toto onemocnění probíhá, zda způsobuje cytokinovou bouři nebo prostě rychle mutuje, dokud pacient nezemře, není nic konkrétního známo. Nejběžnějším onemocněním způsobeným T-virem je však kanibalistická nemoc, stav, kdy pacient zmutuje tak, že má zvýšené schopnosti přežití na úkor poškození mozku a vražedných choutek. Pacientům trpícím kanibalistickou nemocí v pokročilém stádiu se přezdívá zombie, přičemž předsymptomatické a časně symptomatické případy jsou léčitelné antiretrovirovými léky. V kmeni Epsilon a jeho variantách zombíci také časem procházejí různými mutacemi, jako jsou Crimson Heads, Lickers, Suspended a Pole Heads. Neobvyklý případ virové infekce se vyskytuje v tělech adaptérů, kdy získávají nadlidské schopnosti s omezeným nebo žádným poškozením mozku. Protože genetická kritéria pro tuto jedinečnou reakci byla vzácná, podle odhadů z roku 1988 to bylo 1:10 milionům, není známo, že by takoví lidští mutanti existovali až do 90. let 20. století, kdy se objevily první prototypy BOW projektu Tyrant. Řada dalších lidí, jako například Sergej Vladimír a Albert Wesker, získali zvýšené nadlidské schopnosti po vlastní infekci T-virem, ačkoliv šlo o speciálně upravené kmeny navržené tak,
aby takové mutace téměř zaručovaly. T-virus je schopen různými způsoby infikovat subjekty. Výzkumné soubory dodané v laboratoři Arkley určily, že virus má proteinovou strukturu. Vzhledem k jeho významu při vývoji biologických zbraní byla přímá infekce viru do těla organismu považována společností Umbrella za primární způsob infekce. V důsledku kontaminace přehrady Raccoon Dawn došlo k úniku viru do městských vod a k nákaze mnoha civilistů. Virus se může přenést do krevního oběhu prostřednictvím kontaktu s infikovanými tělesnými tekutinami a tkáněmi každého, kdo byl napaden infikovaným hostitelem v boji zblízka, ať už kousnutím, škrábnutím nebo bodnutím. Společnost Umbrella Corp se domnívá, že se jedná o sekundární způsob nákazy. Nejedná se však o přesnou formu infekce, protože suché kousnutí je možné. Důkazy v laboratoři Arkley a ve vojenském výcvikovém středisku naznačují, že T-virus je schopen šířit se jako vzdušný patogen v blíže nespecifikovaných laboratorních podmínkách. Není jisté, zda se může šířit mezi jednotlivci prostřednictvím kašle, protože se nezdá, že by záchvaty kašle byly běžným příznakem. Je známa řada způsobů léčby infekce virem T, které byly vyvinuty buď interně společností Umbrella, nebo skupinami třetích stran. Celkově existují 3 různé typy léčby virů. Antiretrovirová terapie, terapie protilátkami a očkování. Je třeba poznamenat, že žádná léčba by neměla fungovat na všechny kmeny viru. V 90. letech 20. století společnost Umbrella masově vyráběla antiretrovirové léky pro interní použití a byly dodávány osobám ve vysoce rizikových profesích. Tyto léky inhibují produkci některých enzymů potřebných pro replikaci retrovirů. Výzkum na této frontě probíhal nepřetržitě, přičemž jedna studie byla zaměřena na účinnost antivirových léků vyrobených z bylin rostoucích v pohoří Arkley, v čemž pokračovaly třetí strany. V situacích vypuknutí epidemie měly tyto léky smíšené výsledky a nebylo možné zaručit jejich účinnost na nové T-viry, kde byla vysoká pravděpodobnost výskytu kmenů rezistentních na léky. Například během akce Raccoon City byly žoldákům UBCS poskytnuty léky na odvrácení infekce, ačkoliv nejméně jeden žoldák, Murphy Seeker, byl nakažen kmenem odolným vůči lékům a musel být eliminován. Seržant Nikolaj Zenověv, žoldák s vazbami na tajnou policii Umbrelly, byl vybaven pokročilejší verzí stejných léků, aby se snížila pravděpodobnost nákazy. Druhou formou léčby používanou společností Umbrella byla protilátková terapie, při níž se protilátky jednoho pacienta implantují do jiného pacienta, aby mu zajistili odolnost. Tyto protilátky byly poskytnuty ve formě tablet pro vysoce rizikové pracovníky, mezi nimiž byli i ti, kteří byli přiděleni do spalovny P12A. Během epidemie v této továrně v červenci júla 1998, kdy se mezi pracovníky rozšířil nový virus, který byl odolný vůči předepsaným protilátkám, však byla tato léčba neúčinná. V důsledku toho dělníci podlehli kanibalistické nemoci. Příkladem nezávisle vyvinuté protilátkové terapie je Daylight, kterou v roce 1998 vyvinul dr. Peter Jenkins. Vzorek této léčby byl úspěšně vyvezen z města a stal se doručenou léčbou pro lidi nedávno vystavené viru. Podobně tým v centru Umbrelly vyvinul AT1521. Přes zničení všech vzorků byla úspěšně evakuována jedna z jejich tvůrkyň, doktorka Linda Baldwinová. V roce 1998 se podařilo vyvést z města vzorek AT1521. Je známo, že byly vyvinuty nejméně 2 vakcíny proti T-viru, které měly určitou účinnost, pokud byly podány čerstvě infikovaným osobám. Zatímco samotná Umbrella měla pravděpodobně vlastní zásoby vakcíny. Nejstarší známou vakcínou, která existovala, byla nezávisle vyrobena vakcína vytvořená přeživším zdravotnickým personálem v Raccoon General Hospital. Všechny vzorky vakcín i údaje o výzkumu byly zničeny, jak kvůli zničení samotného Raccoon City, tak kvůli pokusům společnosti Umbrella zničit důkazy. Touto vakcínou byla léčena důstojnice STARS Jill Valentine. Druhou vakcínu vyvinula v roce 2005 společnost WP Corporation ve spolupráci s Pentagonem.
Nazývala se pouze T-vakcína a představovala závazky USA ke zneškodnění hrozby, kterou T-virus představoval. Ačkoliv proběhly její úspěšné zkoušky v Indii a v americkém Harvardville, teroristický útok na laboratorní komplex zničil výzkumná data a všechny vzorky kromě jednoho. Tak, toto byl kompletní rozbor velice známého T-viru ze série Resident Evil.